Dámy a pánové, naším dalším hostem je pan Tomáš Satoranský. Tomáš Satoranský, bůh českého basketbalu. Já myslím, že v tom prvním záběru já nebudu vidět vůbec. Ale už to máme vyzkoušený. No ale jestli dělali váš obličej, tak ze mě tam nebude nic. Pane Krausej, já mám splněný sen. Jo. My máme protože krásnou fotku. Protože já měřím 156. Ukažte to, předveďte to. Krásnou fotku vzadu. No, ale prosím vás, tak my jsme se naposled viděli, tak to začínala ta vaše hvězdná kariéra. To je asi 12 let nebo kolik? To vůbec, to byly 4 roky zpátky. Jo. Já si to pamatuju, nebo 5 let zpátky. 4 roky? 5 let zpátky. Je to tady tom, každou chvíli teda. Já jsem sem šel, bylo to docela rychlý, ale já jsem sem šel vlastně, jak jsem měl svatbu hned, tak proto jo, si to pamatuju. Jo, to je pravda. To mi pomáhá si tohle pamatovat. No to pomáhá. Pomáhá. Musíte mít záchytný body, že jo, který vám nebo pomáhá. Nebo no to já mám úplně stejný. A, pardon, já bych tady nedržel pořád ten balón. Ne, to já se na něj těším. Těšíte jako, se, že já to vidím. Já bych ho jako rád převzal. Tam je dobrý příběh, já jsem právě hrozně přemýšlel o tom, co vám dát. A ano. Tohle je celý národní tým mi pomohl. No to je krásný. Tady je od nás všechny podpisy z národního týmu. A je to první oficiální basketbalový balón pro mistrovství Evropy v Praze na září 2022. Hurá! Tak to je krásný. Já ho dám dolů, aby mě nikdo nešlo. A kde ty vaše sportovní pomůcky vlastně končí? By mě vždycky zajímalo, jich musíte mít strašně moc? Já mám takovou stodolu, tam to všechno je. A já se chystám, budou asi dražby taky. A tak, až teď zdražejí ty energie, tak já půjdu s těma věcmi. Ale prosím vás, tak ty, co sledují basketbal, vědí, co jste zač. A ty, co ho nesledují, těm to nevysvětlíme, protože oni nevědí, co to je. Být v NBA tak dlouho jako vy a v takových mužstech. Ale co mě tam úplně jako fascinuje, já tomu zase taky tak nerozumím, jenom tak to zhruba znám, ale že oni vás draftovali jako první Washington, že jo? Mm-hmm, přesně tak. To znamená, oni vás jako koupějí. No, přivlastní si vás. Přivlastní. Mm-hmm. Ale hned tenkrát už před lety, když vás koupili, tak jste šel do Barcelony pak, ne? No, 2 roky jsem zůstal ještě v Sevě, protože jsem byl draftovaný, jestli se nepletu, 2012. A jak? Já to 2012, ne? Tak oni vás jo, 2012. Koupí a někomu vás pošlou? No, nechaj si vás v Evropě, protože chtějí, abyste se tam ještě zlepšoval a sledují vaši kariéru, ale vědějí, že můžete být třeba ještě lepší a lepší a vidějí ten váš potenciál. Ale jste jejich. Ale jste jejich v rámci Ameriky. V rámci Ameriky, ano. Aha. Tak a pak jste byl u Washingtonu a tak dále. A teď jsem koukal, že oni třeba s váma dělají trojsměny. No, to bylo zajímavý. A prosím vás? No, lidi si mysleli, že jsem odjel do Portlandu a hned na letišti jsem se otočil a letěl jsem do San Antonia. Takhle no, to ale nefunguje. Ne. No tak no, to bych chtěl vysvětlit. No tak já si to představuju, že budu taková špičková hvězda basketbalu a oni mě někam prodají nebo co, tak to se dá nic dělat, že jo? Když vás prodají, tak vás někam prodají nebo vymění. Teďko musí je hrozný to, když vás vyměňují, ne? Hmm. Že se koukáte na to, za koho vás vyměnili a tam jde nějaký malej tlustej třeba. Si říkáte, malej tohle tlustej tam moc neběhá. Ne? ale že si říkáte, za tohle, no, to se... To je pravda, no. No tak jako... Ale oni vás vyměnějí, takže ten druhý tým vám řekne, ahoj, my jsme si tě koupili, jo. No, nějak tak. Přes agenta teda, nebo... Jo? No. Agent zatím volá... dobrý. Zatím to, jo, stíháte, jako no. Zatím jste... Ne, já si to zkouším představit. A agent volá, říká, tak člověče, oni tě prodali, tyhle ti budou volat, protože tě koupili. A teďko teda řeknu, že se budete stěhovat, že jo, do toho místa, kde budete hrát, nebo kde má sídlo to. A tam přijdete kam, do hotelu nebo kam? No na začátku do hotelu, no ale většinou vy se tyhle ty informace bohužel v dnešní době dozvídáte dost často ze sociálních sítí, takže dost často jsou momenty nebo příběhy, že člověk jde na trénink, je třeba na Twitteru a dočte si, že už na tréninku dávno být nemá. Opravdu. Má letět do Portlandu.
Tak jako je to někdy trošku krutý, no, ale zároveň já jsem byl v situaci, kdy jsem věděl, nebo s rodinou jsem komunikoval, že je možný, že mě vyměnějí a vlastně jsem tu výměnu i chtěl, protože jsem tam moc nehrál. A jako věděli jsem o té možnosti toho, že se to stane v nějakých pár dnech, ale... A kde jste měl rodinu v té době? V New Orleans. New Orleans. Ale ty tam zůstali, protože máme dvě malé děti a jak jsem vám chtěl říct, tak vy jedete většinou a musíte jako do toho nového týmu se jít ubytovat na hotel a tam už nic nenajdete z toho bydlení, že tam prostě vám zbývá dva měsíce, co s tím týmem strávíte a aha. Už jsem tam ty děti tahat nechtěl, takže ty zůstávali v New Orleans. Ty zůstali tam, no hledě k tomu, že oni vás pak vyměnili zase, že jo? Nebo za nějakou dobu zase no, přijdou tři týmy. No, to bylo komplikovaný, no. Ne, to komplikovaný mi se mě popsal, aha. Protože já to čet a říkal jsem si, to je jak když šmelej nějaký vercajk, nebo co. Pak už ty fanoušci, který vám nepřejou, řeknou, no ty už ho nechtějí nikde, že jo, ten už ho posílali. Ne, ale ono to nebylo, oni tři se domluvějí a vyměnili já nevím kolik hráčů přece. No tak vy pak už se jenom podíváte, vás už ani nějak nezajímá za koho, vy se podíváte, kam máte jet. Kam máte jet, jo. A tam přijedete. A oni řeknou, dobrý, počkej tady, a ještě máme nějaké jednání, tak ráno ti řekneme. A ráno můžete zasletět na druhou stranu Ameriky, ne? No, tak taky jsou takový případy, ale já myslím, že většinou v těchto případech, jako to bylo třeba u mě, když jsem byl tradovaný do Portlandu nejdřív, tak ten tým nejdřív volá agentovi, agent volá hráči a domluví se, jestli tam vůbec má cestovat nebo ne. Aha, a my jsme do Portlandu nechtěli jít, protože ta situace se nám moc nelíbila a tím jsem skončil v San Antonio, protože tam byl ještě den na to udělat nějaký ten trade. Jako, je to celkem komplikovaný, no, musím říct, jako, že člověk se pak těší, aby hrál už jenom ten basket a nemusel řešit tyhle ty věci, vyřizovat tuhle logistiku. No. A do toho ještě byl ten COVID jako zpestření. Že se hrálo, nehrálo. A koukal jsem, vy jste se nějak zranil na olympiádě, že jo, třísla, nebo co jste si udělal. Což jsme vám za to vděční teda, ale... Za ty třísla. Ne, za ten olympijský výsledek, no, že jsme tam byli vůbec, že jsme tam hráli. Tak to bylo hromný úspěch a vy jste tam byl důležitý. A vy už tam jste zmiňoval, že je důležitá ta atmosféra toho týmu a ta motivace. A to jsem si říkal, to bych rád věděl já. Protože jak hrajete, to si všichni můžou najít, to je prostě na YouTube a všude, Satoranský, si dejte Satoranský a uvidíte. Ale představte si, že bych k vám přišel tady s klukem, představte si tamhle pana Odvárku, jste tady pane Odvárko? Jeden. Představte si, že to je můj mladý syn, no tak jako, takový jako plachej, ale je to výborný basketbalista, dejme tomu. Co byste mu řekl, kromě toho, že... se snaží, dobře trénuje, fakt je talentovaný. Mm-hmm. Ne tak jako vy, ale hodně. Jo? Ale chtěl by hrát v Americe, v NBA. Co byste řekl, že je opravdu jiný než v Česku, na co se musí připravit, nebo v Česku, v Evropě? Spíš v Evropě bych řekl. No, na co se musí připravit? No tak já myslím, že v hodně případech, nebo v tom mém případě mi to spíš nepomohlo, že jsem šel tou evropskou cestou na to, abych třeba měl ten ještě větší úspěch v Americe, protože já myslím, že jakoby tím, jak jsem byl vedený k tomu basketu evropskýma koučema a být součástí toho kolektivu jako z pozice rozehrávače, což si myslím, že jsou moje největší přednosti, a vlastně dělat spoluhráče lepšími, tak v Americe ne vždycky to je od vás vyžadováno a spíš musíte dělat nějakou show nebo dávat body. Aha, jo. A je to spíš o těch individuálních výkonech, což samozřejmě... No dobře, ale tak když budu chtít mít dobrý individuální výkony, abych hrál na sebe víc, tak to musí mít tu dovednost basketbalovou. No. Ale k tomu je nějaký povahový ještě, nebo mentální nasazení musí být trošku jiný, než jsme zvyklí, tak. Asi ne? No, tak musí asi být trošku ambiciozní, trošku... No, nechci říct hajzel jako na hřišti, no, ale tak jako je to někdy to dobrý, no. No já vím, tak ono to není, nám to není příjemný, ale ono to bez toho asi vůbec nejde se prosadit na tu špičku americkou, ne? No já si myslím, že mě pomohlo to, že jsem nikdy od malička neuměl prohrávat a myslím si, že to je taková jako vlastnost, která ne vždycky lidem pomáhá. Já jsem vždycky z toho měl spoustu třídních a ředitelských dutek. Maminka by tady mohla o tom vyprávět, ta si to prožila. Ale já to nebral jako prohry, tohle. Ne, já taky ne, jako. Ale tak v 15 to zase nikomu moc nevysvětlíte, že jo? Ne, to ne, ale já byl na to zvyklý, že jsem vlastně diskvalifikovaný dopředu už pro ten design. Jak říkala ta učitelka, když rozbili okno ve třídě, já jsem řekl, já nebyl ve škole, ona řekla, to je jedno. Jo, to se mi taky stávalo, ale no jasně. Už si vás zaškatulkujou a... Ale byste nebyl takovej typ, vypadáte tak svědomitě proti mně.
Já jsem měl problém tím, že tam moje reakce byla většinou po té prohře přehnaná a většina šla jako vůči těm, to, co ten sport úplně nebavil, no. Ale myslíte si, že teda nechuť k prohrám vás motivovala jako správným směrem? 100%, tak já si myslím, že právě v té Americe je to strašně důležitý, kdy prostě se nespokojíte s jakýmkoliv výsledkem a ta rivalita je tam pořád. Ale tak to nejenom v Americe, v evropském basketu to samý, ale myslím si, že ta ambicioznost jde jako ruku v ruce s tím, že neumíte prohrávat, protože se chcete furt zlepšovat. Ne, já mám na mysli, že v Česku pořád máme trošku tendenci tohle to malinko potlačovat, nebo tomu nedávat takový význam, nebo to označovat za něco, co je jako trošku související s pýchou a s takovýma negativníma vlastnostmi, ale ono ve sportu a v řadě disciplín je to nezbytný, ne? Tak záleží kde, protože jak říkáte, asi ve školách to dost často některý učitelé potlačujou, ve sportu já jsem zase zažil naopak, že je to vítaný. Jo. Takže tam byl jako těžký hledat ten balanc, no, mezi školou a tím sportem. A ve škole jak vás tam jako potlačovali? No tak, jako ono se to nedalo moc, ale ne. jako nějaký kolik... dudky byly. Jako... No dudka byl základ. To je jasně, no ale... No a vy máte teď druhý dítě, že jo, nedávno? Ano. Vy prý tajíte, jestli je to chlapeček nebo holčička? Možná je to to? No. S tím nezačínejte, to už v Americe stačí, že... Když jsme šli do školky, dávali malou, nebo tu starší holčičku, ten mladší je chlapeček, aby jsme to odtajnili. Jo. Tak už měl kolonky pro tři odpovědi. No. To je šílený. To je pro jistotu, no. Tak to je když tak to. Nebo jak to? Já se to učím pomalu. A někdy se večer pozoruju. Když mám chvíli volno, tak se tak studuju a rozhoduju se. Ale pořád jste si jistý, ne? Ne. Ono se to s věkem zhoršuje, že jo? Ne, podívejte, když jsou někde už ty třetí toalety, tak tam jdu rovnou. Tam je vždycky prázdno a já se najednou cítím na ty toalety, tam. Mm-hmm. Ale jakmile vyjdu, tak se mi vrátí starý prase hetero a... Je to pryč, ale... Ne, tak tohle je další věc, že ta Amerika samozřejmě dneska je v tomhle běhu, ale vy máte teď... Druhý malý. A ty jsou v Americe, nebo už teď přijedou? Ne, ty jsou teď tady v Česku, teda teď ve Španělsku, ale byli tady se mnou 2,5 měsíce už. A doma jste taky takhle drze, jako jste byl ve škole? Ne, to asi nejsem už. Jako tak přemýšlím, jestli jsem drze, jako v jakých situacích, no. Tak ne, tak... To přijde, ale... Já jsem takový submisivní partner. Jo. Až moc, až si to někdy vyčítám. My jsme dost tvrdohlaví oba, jako moje manželka i já, takže my máme takovou Itálii dost takovou tu ve stylu, že my se hádáme fakt kvůli blbostem, na který úplně pak zapomenu během 5 minut. Ale ono je to lepší, že jo, protože se nehádáte o těch jako... To my jsme dál, my už jsme zjistili, že Ivanka má vždycky pravdu, takže tohle můžeme vynechat a já taky to vím. Ale postupem let na to taky přicházím. To za prvé. A za druhý, ono se to nedá vyhrát, to není basketbal, že jo, že by pak řekli na konci, kdo vyhrává. To prohrajou oba svým způsobem. No a vy teďko, vy budete možná zase hrát v Barceloně, nebo kde ne? Já o tom ještě nesmím mluvit. A nesmíte o tom mluvit? No tak o tom nebudeme mluvit. A ještě se kšeftuje jako. Ne, tak už je to jako rozhodnutý, ale tak vůči, nesmíte o tom nesmím mluvit. To říct vůči jako tomu klubu. Hezký. A těšíte se na to? Takže o tom nebudeme mluvit, ale... Nebudeme o tom mluvit, ale jestli se těšíte, no tak... Těším se moc. Že zase budete hrát v Evropě asi, ne? Vypadá to. Já jsem to tak říkal, že to nejde novinka, proti vám na to vyzrát. Ne, tak kdyby to náhodou klaplo. Kdyby to náhodou klaplo, tak bych se teda náhodou jako docela těšil. Docela. Tak budeme doufat, že nám to bude trošku zase... Myslíte si Evropy, ne? No tak doufejme. A přijdete se podívat? No uvidím ještě, no. Máte to plný, jo, vzáří. Kde to bude? V O2 aréně. Jo, to bude v O2 aréně. No, tak právě, že prostě v největším možným stage, jako tady no, v Česku. Tak to je pecka. Takže já očekávám, že třeba minimálně na 2 zápasy dorazíte. Jo, no 2 vám nemůžu, ale jeden... Ne, tak ale to já nevěděl, že to bude foutu. Já jsem si právě neuvědomil, že vlastně to bude takový legala, že jo?
No, právě to by měla být taková trošku třešnička na dortu týhletý naší generace, která měla docela nějaký úspěchy na mistrovství světa, no, teďko olympiáda, a tím, že se to o rok posunulo, tak je zase hezký, že ten basket se drží v povědomí lidí jako delší dobu. No, to je pravda. Jak to s těmahle sportama, které nejsou úplně tradiční, bývá, že? Bez no to musí úspěchu, být úspěch, nic, no. Tak je pravda, že jako Československo jsme občas úspěch měli, že jo? Mm-hmm, to určitě. Ale teďko byla taková přestávka. No, na druhou stranu, tak samozřejmě až na to dojde, tíha bude hodně na vás. To víte, jak to tady máme, že na tu hvězdu pak všichni koukají. Pravda. No, tak já tam přijdu, kdybyste se nějak zhroutil nebo něco, tak že bych vás tam v rychlosti dal. Zamávejte. Nebo... Můžu si vás jít na chvilku stranou, ne? A co by byste mi řekl, jako, ale zase? Řekl, Tome, ty vole, prober se! Tomáš Satoranský! To je velmi dobrý před zápasem. Hrdlivá, ale...